Zdravím dámy a pánové, vítám všechny nadšence motorsportu a rally obzvlášť u dalšího dílu Richard Burns Rally. Dnes se podíváme na poměrně legendární vůz a legendární RZ-tu. Máte se na co těšit a já vám předem strašně moc děkuji za pozornost. A musím poděkovat za skvělou přízeň a podporu u prvních dvou videí. Moc díky za všechny lajky, komentáře a obecně za vaši podporu a sledování těchto dvou kousků, no a uvidíme, snad se budete bavit stejně dobře i u třetího, nebo ještě ideálně lépe. Ještě jednou vás tady všechny vítám, pokud se vám video bude líbit, foukněte tam like, já vám budu moc a moc vděčný, moc mi to pomůže a předem děkuji každému. Co nás tady dnes čeká a nemine? Čeká nás jeden možná z nejlegendárnějších rally vozů, pro některé určitě je to nezapomenutelný kousek, a sice Subaru Impreza 555. Chcete-li, s tím krásným legendárním zbarvením 555 na bocích vozu, což byla taková obcávka trošku, protože se jednalo o to, že měli spolupráci s firmou, která byla tuším tabáková firma a je zákaz tabákové reklamy, nebo v té době měli také ještě i zákaz té tabákové reklamy na vozech, a vzhledem k tomu, že to chtěli obejít, tak název modelu vozu dali 555 jako část názvu té firmy, aby to mohli fouknout na ten vůz a zabít tak dvě mouchy jednou ranou v podstatě. Takže taková menší zajímavost. No a 1993 v podstatě až 95-6, kdy tenhle vůz úřadoval na RZ-tách a proháněli se s tím vozem legendární jezdci. Mimo jiné třeba Colin McRae nebo Carlos Sainz senior, a právě legenda, čest jeho památce, Colin McRae získal s tímto vozem v sezóně 95 tuším mistrovský titul a stal se tehdy nejmladším šampionem v rally, takže opravdu skvělé památky a skvělé vzpomínky a skvělou historii má tenhle stroj. Pohon tedy na všechny čtyři kola, takže by to neměla být taková úplná brutální divočina, jako nějaké zadokolky a tak dále. Uvidíme, jsem zvědav, už se nemůžu dočkat, jak se na to vrhneme a kdeže pojedeme, dámy a pánové. Pojedeme v České republice, po výletě na Slovensko se vracíme zpět do České republiky, do našich Luhů a Hájů, a bude to konkrétně RZ-ta Semetín, také velice legendární, která je spjata s Barumkou, s Barum Rally Zlín, ačkoliv mám pocit, že se teďka nějak v současnosti snad i jezdila nebo jezdí jako součást Rally Valmes, Valašského Meziříčí, ale to mě když tak poupravíte a upřesníte to v komentářích, takže vám předem děkuji. No a nemůžu se dočkat, skvělá RZ-ta, legendární RZ-ta, uvidíme i jak bude vypadat přímo ve hře a jestli ji přežiju. A jestli se mi podaří vůbec dostat do cíle, a pokud ano, jestli na první nebo 287. pokus, což je reálnější. Takže dámy a pánové, ještě jednou díky všem za pozornost a jdeme na to. No dámy a pánové, dnes tady ve voze přímo bez webkamery, protože jste měli s tím trošičku zásadní problém v minulých dílech, kdy jste nějak nebyli schopni se přenést přes to, jak já jsem si dovolil sedět u toho volantu, a snesla se tam extrémní vlna kritiky, jak si to můžu dovolit takhle hrozitánsky sedět u toho, jak si můžu dovolit sedět tak, jak to mě vyhovuje, tak jak mě to připadá pohodlné, tak jak mě dovolují parametry místnosti, tak jak potřebuju sedět blízko mikrofonu během natáčení a tak dále, jakže jsem si to mohl dovolit, takže abych vás ochránil, vás a vaše zdraví, a nedošlo k nějakému infarktu, prasknutým CFKám a podobně, tak během jízdy už tedy bez webkamery, takže vzhůru do akce. Vše je připraveno, máme tady odpočet a startujeme do akce. Utáhne se a kde a jak, nebezpečný úsek hnedka v úvodu. Parádní zvuk. Na první pohled to vypadá parádně, ta RZ, a to jsme sotva začali, a je to pěkný záhul. A tady je hnedka chybička na úvod. To se nemělo stát.
Ale přežili jsme. Masivní změny, převýšení nahoru dolů. Je to stále. Bacha na baráčky. A tady pěkně záludná zatáčka. Wow, pořádný skok. Maximální soustředění s celým úsem ten sloupek. Ty vole. Kam? Wow, pěkně se to utáhlo tady. Diváci tady nebezpečně. Fú, málem se mi zabil. Zatím je to úžasné. Ono to taky úžasně rychle může skončit, když budete příliš sebevědomí. Zdravíme Slováky. A Slovince tady podél stromu a finské vlajky také vidíme. Pozor, kam. To je vražda napsala. Tak tady jsme se prolétli trošku. Další záludnost. A těch tady bude nepočítáně 9 km do cíle. Tak to je opravdu peklo. Neskutečně náročná RZ to. Tady diváci na kopečku. Pojďme zvládnout ruční brzdu. Trošku příliš, ale povedlo se. Wow. Normálně se potím, to je prostě záhul, ale úžasný, naprosto úžasný pocit a zážitek z té jízdy, skvělá RZ. A končím, jak se dalo čekat, tohle se jen tak nepodaří. Tak dámy a pánové, znovu a lépe, jak se říká. Na poprvé už se to nepodaří, to bylo ale jasné, naprosto každému. Vyjíždíme do akce. Nechám si vás chvíli také užít ten zvuk bez mých keců. Wow. Zase stejné místo. Chviličku po dvou kolech. Chudák sloupek. Co na to zatím říkáte? Já myslím, že naprostá paráda. Krásně do detailu vypipláno. Většina lidí to v minulých dílech chválila, i když... Oh! Tohle prostě nejde, tady ten úsek. Tady prostě nejde to projet. Většina lidí to chválila, jen našlo se tam pár komentářů, že ta grafika je otřesná, že to je hrůza. Dovolil bych si nesouhlasit. Samozřejmě se to nedá srovnávat s ničím supermoderní, přece jenom je to 17 let staré. Ale přesto, je to paráda. Ale hlavně především z důvodu té fyziky a tak dále. Wow. Tady ta stodola, do které nechci vpálit. Legendární jezdci se proháněli s tímto vozem. Do nich mám daleko a znovu musím zopakovat.
že skuteční rally jezdci jsou opravdu borci a končíme. Končíme. Neslavně. Tak pokus číslo 6854, dámy a pánové, má bitva s RZ-tou Semedín pokračuje, zatím je úspěšnější RZ-ta Semedín než já. Ale nevzdávám to. Abych dořekl tu myšlenku, kterou jsem předtím nakousl, než mě tak neslušně přerušil příkop a stromy. Tak smekám klobouk před skutečnými jezdci, protože to jsou prostě skuteční borci. Tady chyba, pozdě jsem zareagoval na tu ostrou levou. Pozor mosty. Wow, tady už se začíná objevovat víc a víc lidí. Nějaká obydlenější část. Tak bacha, nikoho nezabijem. Hlavně si nehrát moc na hrdinu, nesnažit se za každou cenu to projet co nejlépe a co nejrychleji. Hlavně ať to zvládneme v pořádku do cíle. Zážitek je to naprosto famózní, parádní. I když jedeme mým šnečím tempem. Ale i mým šnečím tempem se dá nabouřit do něčeho a právě jsme k tomu byli velice blízko. Ty vole, kudy kam? Pořádně se to zužilo. Mám setnuté půlky, trochu strach v oči. Je to záhul. Bude bordel a pěkně úzký most. 5 kilometrů do cíle. Jsme za polovinou. Už to není daleko. Rychlejší úsek, ale ty bývají zrádné. Uf. Čtyřka přes horizont ještě k tomu. Opět zrádné. Tyhle tady ty úseky z kopce, to je peklo. Tady mám opravdu skoro strach, by se dalo říct, a nebojím se to přiznat. I když to není reálný vůz a nemůžu tady přijít o život. Chtěl bych se dokotrcat do cíle. Nevidím. Pozor, pozor. Tady budeme mít nějakou vracečku. Nebyla projeta úplně ideálně, ale... Pozor, sklady. Co na to zatím říkáte? Vypeplané opravdu perfektním způsobem. Parádní RZ-ta. Semedín zatím dostává své pověsti. Náročné, ale úžasné RZ-ty. A myslím, že... Wow! Sklo je v háji. Myslím, že jsem do ničeho ale netrefil extrémně. Ale teď jsem se bohužel zasekl někde v příkopu. Pojďme si zavolat pomoc. Snad bude auto ještě pojízdné. Vypadá to, že není příliš podsuchané a že bychom neměli mít nic poškozeného vyloženě. Ale uvidím teď pěkné kulové přes... to prasklé sklo. 2 kilometry do cíle, to teď nesmím posrat už. Víc, než jsem to posral do posud. Takže opravdu... Wow. Jedna odbočka za druhou. Na zmatení. Pojďme to zvládnout už. Most! Ani nedýchám, ani nedýchám. Kilometr do cíle. Kam doprava? Pozor, pozor.
Kulky lásku. Kam. Blížíme se, dámy a pánové, někde už by tady měl být cíl. Zdravíme všechny okolo. Je to tady, jsme v cíli. Tak jsme to přežili. Autíčko ne úplně ve zdraví, ale přežili jsme to a naprostá paráda. Úžasný zážitek, dámy a pánové, mrkneme na to jisté ve kamer, užijeme si ten zvuk, ale se metíne za mnou a jsem zvědav na vaše komentáře. Pojďme na to mrknout pěkně. Z vnějších kamer, užít si trochu i lépe ten zvuk z vnějšku. No a pomaličku, poleočku se rozloučíme. Ještě teď to rozdýchávám. Skoro 12 km dlouhá RZ, ale stojí to za to. Je to skoro, nebo řekněme, je to zážitek na úrovni podobné zážitku z jízdy na Nordschleife. Ačkoliv je to něco trošičku jiného, tak prostě nebezpečný, strašně dlouhý úsek. Parádní adrenalinový zážitek, to vše to má společné. Nicméně na rozdíl od Nordschleife se Metín ještě nemám úplně v hlavě zafixován. Ten průjezd a kudy kam přesně. Nordschleife už člověk za ty roky zná téměř na spaměť. Parádně ozvučeno, je to turbo. Můžeme občas slyšet. Nádhera. Jak jsem říkal, trošku samozřejmě šnečí jízda. A budu rád, když samozřejmě do komentů dáte vědět nějaké vaše časy na této RZ s tímto vozem. Předpokládám, že o několik minut rychlejší než můj, ale je ještě potřeba pořádně potrénovat, pořádně se to naučit a ten čas půjde dolů samozřejmě, ale asi ne, v mém případě už ne moc zásadně. Krásná mašina, krásný stroj na krásné RZ. Opravdu musím znovu říct, že jsem rád, že je tady zpět RBR, že jsem se k tomu zpět po mnoha letech vrátil. A opravdu stojí to za to. Už budu spíše mlčet, nechám vás se kochat tím zvukem a těmi, doufejme, parádními záběry, které tady máme připraveny, super umístěné kamery. Chci vám ještě jednou strašně moc všem poděkovat za vaše komentáře, za vaše lajky, za vaši podporu. Určitě se zase brzy uvidíme, ať už u rally nebo u jakéhokoliv jiného videa, takže pokud jste tady noví, tak určitě zkuste mrknout. Natáčím většinou sportovní hry, závodní kariéry, ať už v F1, za Škoda F1 tým, nebo FIFA, Football Manager, za Baník Ostrava a tak dále. Určitě si každý najde něco, co by se mu mohlo líbit. Co se týče nějakých tutoriálů, dost vás se ptalo v komentářích, abych natočil nějaký tutoriál, jak teda Richard Benz Rally nainstalovat, jak tam nainstalovat ty mody a tak dále. Upřímně rád bych, ale ještě si na to úplně netroufám, protože v tom sám dost plavu. Zkoušel jsem maďarský plugin, zkoušel jsem český plugin, teďka aktuálně zkouším a testuju RBR Pro a s každým jsem měl nějaké problémy a i když samozřejmě uznávám, že většina těch problémů asi byla způsobena mnou a tím, že jsem kopyto neschopné, ale mimo to i tam byly nějaké jiné problémy a prostě s některým pluginem mi něco vyhovuje, s jiným ne, v jednom chybí to, v jiném ono a je svým způsobem tak trošičku škoda, že ta komunita není úplně jednotná, ale že tam je několik takových skupin, které si hrají víceméně na svém písečku, aniž bych tím chtěl někoho urazit, jo, tak to mi to prostě připadá zvenčí.
že prostě si spolu až moc konkurují a jakoby bojují téměř proti sobě ty komunity, místo aby ta komunita se semkla a prostě vytvořila společně dohromady nějaký jeden skvělý, perfektní plugin, mod, kde by bylo vše perfektní, tak to se úplně neděje. A ačkoliv bych to nechtěl nějak rozmazávat, tak už jsem slyšel nějaké věci o tom, že prostě jedna komunita druhé krade nějaké soubory a zvuky a tratě a tak dále, takže není to úplně růžové. A tady zdá se, že jsme skončili, tady máme nějakou prohlídku krajiny. A ne, pozor, přece jenom, že bychom se vrátili zpět. Grelly, je to tak, tady je naše krásná mašina. A teď už vás skutečně bez nějakých blbých keců nechám dokoukat se. Mějte se krásně, ještě jednou moc všem děkuji. Užijte si zbytek dne, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Díky všem odběratelům, ať už novým, i těm dlouhodobým. A moc děkuji všem členům kanálu za jejich neskutečnou podporu. Mějte se krásně, užijte si zbytek videa, užijte si zbytek dne. Naviděnou, naslyšenou.